Dalšího dílu Hearthstoneu. Ahoj. Jsme Blackrock Mountain, Molten Core. Čeká nás velká noc. Poslední šéf. Poslední A tohle ohně. křídla. Tak ho rozšmacuje. Jeho speciální schopnost je zemří mize. Ubere 8 náhodným nepříteli za 2 many. Potřebujeme něco, co má hodně příšerek. Nebo výdržní. Myslím, že zkusíme teda našeho šamana. Snad se mu to povede. Má tam nějaký murloky, který vykouzlí 2 na jednou. Má tam nějaký slim, který se taky duplikuje. Major Domo, executors! Ragnaros is most trusted minion. Let's see if we can force him to summon the Fire Lord. To jsem zvědavý. No, poslal nás správně svýho mojou dolu. Ale všechny dvojpříše jenom. Asi já jsem krekl, tak necháme si ho omíme. Co to je? 30 života a schopnost je kouzlování příšerek za 2. No to není to, co nám slibovali. To není to, co jsme čekali. No to je. No teď přijde zombie, když měla přijít svůj kol. To divný. No. No, samozřejmě zabiješ toho, ale co jiného se od tebe dá čekat. Nejklejka, zabij tam to. Jo, we must cleanse the sun well. Tak, končíme příští kolo, by to chtělo se trochu namnožit. Což se nám nepovede. Musela nám chodit tyhle množící příšery. Namnožíme se u osí zombie. Tak, teď máme trošku místa. No, sakra. 6, jo. A myslí... Bloodlust. Dej krekl. Přelávaný štěstí. 6. To myslím, že jsem velký štěstí. Tak dej to teme, třeba bude posilovací. Ačkej, já spíš se namnožím a příští kolo dáme Bloodlust. Jedna přišraná, ale navíc to bude muset odlučit na obranej totem. Když dáme Bloodlust, tak bude... Pokud ho neodlechá jinak. No, no. Uvidíme, co má za kouzla. Dobrý. Dobrý. 3, 6, 9, 12, 15, plus to, co máme, to by mělo stačit. Tak. Suck steel swine. Stačí. Kolik to je? 16 ještě potřebujem. Suck steel swine. Akorát nám to vychází. Osm a 8 brnění, takže musíme udělat ještě 16. To je špatný a navíc teďko začne asi ta jeho schopnost. No, tak. Ragnaros je tu. Major Domus nebyl tak strašný, ale tohle už asi ne. Bohužel mu zbyly ty příšery, které tam... Ježišmarja. No vidíš, dobrý, to by ti nemělo zvýšit. Jo, ok. Bohužel naše příšery se smršťujou. Hele, zapomatik. Jak to můžeme nejlíp zužitkovat, to co máme? Můžeme ubrat 3. 4, 5. To rozhodně dáme. To ten. To krekl.
Počkej, já přemýšlím, jestli tohle nezabít. Krekl na něj. Teoreticky, když to můžeme zabít. Já myslím, že to, co musíme udělat, je útok před. Maximální útok před. Když bych to bejval zabil tohle, tak jsme možná mohli... Ale vidíme, co udělá. A krekl na něj teda, jo. Já jsem myslel na toho pohůnka. Tím 5-4. Ale hele, má jenom 12. Má jenom 6. Tady máme 3. Uvidíme. Už tam něco zůstane na ploše. No, dobrý, dobrý, co udělal? Už nějak platí, to je špatný. Hele, Wind Fury. Vyhráli jsme. Jo, dobrý, vyhráli jsme. Prasátko zabije. Posílení prasem zabije. No, tak to jsem nečekal, že nám to takhle pěkně vyjde. Ale byly i jiné možnosti, jak ho být. Ještě si můžeme vykouzlit Birling Zachomatic. Který bude posíleno. Ale mě to nečekáš teď. Je 4. Bohu, stejně by jako umřel, ale a zdá Ragnarok. No ještě že to vyšlo. Bohu, jsme jedno Ragnarok. You've done it. The mountain is mine. Kdo nám fandil? Vykinožili jsme Ragnarose. Imp Gang Boss, ten nás používal. Ten minulý šéf. My jsme s ním měli vyzkoušet. Je to démon, který přivolává další démony. No, tak se dobrý. Takže ještě dostaneme závěr kartu. Majordom Exekutus. Když ho zabijou, tak se změníme na Ragnarose. To asi není zrovna bezpečná věc, bych řekl. 8-8. No, 8-8 měl on, ale my možná budeme mít jenom 8. Kdo by nám dal brnění? Co jsem tam viděl v nějakém tom předváděcím videu, tak to bylo čistě jenom 8. Tak to není dobré. No. A máme tady odemknutý další dvě výzvy pro povolání, pro bojovníka a šamana. A ty se podíváme se v dalších dílech. Tak se učíme. Ahoj.